Slovo pistolník v češtině nemá úctyhodný zvuk. V lepším případě si vybavíme parodie typu Limonádový Joe. V horším případě mafiány typu Bohumír Ďuričko. Nechlubíme se úctyhodnými pistolníky. K naší národní mytologii nepatří scény typu Přestřelka u OK Corral. A přece se do české historie zapsal velmi úctyhodný muž, protinacistický odbojář s přezdívkou Pobožný pistolník. Byl to štábní kapitán Václav Morávek, jenž padl 21. března 1942 u Prašného mostu v Praze. Václav Morávek tvořil s Josefem Mašínem, otcem známých bratrů Mašínů, a Josefem Balabánem skupinu Tři králové. Pozoruhodné je už to, že ten název si nedali sami. Mezi sebou prý hovořili o třech mušketýrech. Ale titulovalo je tak Pražské gestapo. To jen ilustruje, jak silné protivníky v ní vidělo. Ani jeden ze Tří králů válku nepřežil, takže vše, co o nich víme, pochází ze svědectví jiných. A řekněme to na rovinu, z legendy, která se kolem nich rozvinula. Rozvinula se logicky i proto, že šlo o nekomunistický odboj, který byl po 40 let vytěsňován. To ale neznamená, že ta legenda je vymyšlená. Naopak. I kdyby byla pravdivá jen z půlky, což není, dokládá zásadní příběh hrdinství, ba frajerství v tom nejlepším smyslu, a to ve společnosti, která si spíše než pistolníků cení kultu obětí. Václavu Morávkovi stále dlužíme kritickou monografii, kterou by solidně zpracovali historici, ale základní údaje o něm a s ním spjaté legendě lze najít i jinde. V Čermákově knize Muž proti okupaci, v Novákově příběhu rodiny Mašínů, Zatím dobrý, či v Kourově monografii o Josefu Balabánovi. Tři králové, jak se jeví v kritické historiografii i v samotné legendě, představují různé charakterové typy. Podplukovník Balabán je racionalista, organizátor a konspirátor. Podplukovník Josef Mašín dává k dispozici odvahu, nasazení a emoce, strhává ostatní. A štábní kapitán Václav Morávek je něco mezi nimi, jakýsi mediátor. Není to ale žádné okrajové něco. Emočně má Morávek blízko k dobrodružné nátuře Mašína, ale povahou i postavou je spíše nenápadný, malý, krátkozraký. Žádný James Bond, notabene Schwarzenegger. Ale jakmile jde o věc, stává se z něj akční postava se smyslem pro nadsázku i pro spektákl. Tady už můžeme pro ilustraci sáhnout do legendy. Týdeník Reflex před lety citoval odbojářku, která vzpomíná na jeho příchod do bytu a ohlášení se takto. Já jsem Morávek, znám vás podle jména, nebojte se mě. Vypadám sice jako gestapák, ale nejsem gestapák. Těžko říci, zde je v tom více hrdinství, spektáklu nebo rizika pro odboj. Vždyť Morávek nemůže spolehlivě vědět, jestli ho dotyčná nepodrazí. Za Morávkovou nenápadností, Mašínovou emotivností a Balabánovou racionalitou se ovšem skrývá stejná motivace a stejné odhodlání. Ty tři žene loajalita k masarykovskému etosu, k republice, po jejímž založení dospívali a pro jejíž obranu se stali vojáky a za jejíž existenci chtěli bojovat. Mašín se s tím neskrývá od počátku. Už když se po mnichovské kapitulaci vrátí od hranic do Prahy, důstojníkům na ministerstvu obrany řekne: Pánové, vy jste zločinci a jako se zločinci s vámi bude jednou naloženo. A ještě 15. března 1939, když mu nadřízení brání v pokusu o obranu obsazované Prahy, oboří se na ně. Kde vy, pánové, v sobě ještě berete tu drzost někomu rozkazovat? Armáda kapituluje a rozpouští se, ale zároveň vznikají zárodky odboje, jako je obrana národa. V jejím rámci se formuje skupina Tří králů. Už brzy se ukáže, že jejich faktická samostatnost i větší důraz na profesionalitu a konspiraci je ve prospěch věci. Obranu národa vážně naruší gestapo, ale Tři králové pokračují de facto bez úhony. Oblastí jejich zájmu je sběr zpravodajských informací, sabotáže nepřítele i v srdci Třetí říše. Jejichž vrcholem je pumový útok na Anhaltském nádraží v Berlíně, právě když tam má projíždět vlak se šéfem SS Heinrichem Himmlerem.
a spojení s exilovou vládou v Londýně. Sám Morávek dopraví za hranice odbojáře Jana Smutka, takzvaného nepolapitelného Jana. Po němž jde gestapo za to, že zabil německého policistu. Legenda to vše rozvíjí. O Morávkovi se ví, že byl od dětství, byl narozen v evangelické rodině 8. srpna 1904 v Kolíně, velmi zbožný. Byl skautem a v armádě velmi úspěšným střelcem. Své zásady nemění ani v odboji. Nosí sebou kapesní Bibli kralickou, dvě pistole a sadu zásobníků. Když se ho Mašín ptá, v co vlastně věří, podle legendy odpoví: věřím v Boha a ve své pistole. Do legendy jistě patří i furianství. Když Morávek musí rychle opustit prozrazený konspirační byt, stihne v něm pro gesta ponechat lístek s nápisem: polipte mi prdel. Vzkaz je napsán přesně podle předpisu, nejprve německy a pak česky. Nejznámější je kousek s cigaretou. Morávek přijde do hospody, kde sedí gestapák Oskar Fleischer, speciálně nasazený na tři krále, a nechá si od jeho doutníku připálit cigaretu. Poté dostane Fleischerův nadřízený, šéf pražského gestapa Hans-Ulrich Geschke, dopis se slovy: Oskare, ty bídáku, vsadil jsem se s Mašínem a Balabánem, že si od tvého doutníku zapálím cigaretu. Vsadil jsem se o 1000 korun a oznamuji ti, že jsem sázku v úterý vyhrál. Zanech týrání českých lidí, nebo ti to přijde draho. Víme o tobě a pomstě neujdeš. Na to nezapomeň. Celkem 2 roky tři králové pokračují v odboji, i když se smyčka pomalu zatahuje. V dubnu 1941 gestapo zatkne Josefa Balabána. Při výsleších nic neprozradí a je popraven za první Heydrichiády 3. října 1941. O měsíc později má na mále zbývající dvojce. Píše se 13. květen 1941 a v nuselském bytě se chystají vysílat do Londýna Morávek, Mašín a radiotelegrafista František Peltán. Když se ozve zvonek, je průšvih. Mašín vytáhne pistoli a vyrazí ke dveřím. Kryje kolegy střelbou. Jednoho gestapáka zraní těžce, dalšího lehce. Pak je přemožen. Ani on při výsleších nic neprozradí a je popraven za druhé Heydrichiády 30. června 1942. Ale Morávek s Peltánem unikají ze 3. patra oknem po drátěné anténě své vysílačky. To je už fakt akční scéna. Dva muži si jedou po drátě 10 metrů. Morávkovi drát uřízne prst. Pak proběhnou ulicí, naskočí do rozjeté tramvaje a zmizí. Morávek se ještě dopotácí do jiného konspiračního bytu, kde si pahýl prstu ošetří. Od té doby zůstává sám. Bez prstu. Bez prostředků a s jen sporadickým spojením. V situaci, kdyby to jiný chtěl zabalit, či by se pokusil zmizet za hranice, Morávek bojuje dál. Ještě v prosinci 1941 se prostřílí z jiného konspiračního bytu při nočním přepadu gestapem. Vedle dvou postřelených gestapáků tam zanechá vysílačku, seznam kolaborantů a rozepsané memoáry s titulem Od důstojníka k psanci. Až 21. března 1942 ho štěstí definitivně opouští. Právě v době, kdy navázal spojení s parašutisty ze skupiny Silver A, den poté, co se naposledy setkal s nadporučíkem Alfredem Bartošem, a den poté, co ho varoval dvojitý agent Paul Timmel, československý agent A54 v německém Abwehru, se Morávek ocitá v bezvýchodné situaci, když chce zachránit svého prostředníka Václava Řeháka, zatčeného gestapem. Začíná přestřelka, která mu přináší smrt.